hodně dlouho neviděla. V kuchyni, co? No. I to se občas stane, že sem přijdu. Nic, jelikož jsem dlouho nevysílala živě s váma a jsem zpátky v Praze na pár dnů, tak jsem se rozhodla, že během toho, co budu tam připravovat večeři, tak že vám třeba můžu odpovědět na něco, kdyby vás někoho něco zajímalo. Takže asi takhle, já nevím, jestli jste všichni u vody. Je to zkušený, že jo. A já dneska udělám dětem venku na tepanu kuřecí maso, který mám navařený, a k tomu bagetu. Kolik máme lidí? 1100. 1100, no to je takhle hezky, jo. To je asi, tak ono, jak jsem sledovaná, co? Nebo já si to nedokážu pochopit. Taková krabice skýtá, plná možnost. Okay. Že jsi krásně opálená. Já jsem si už moc opálená. Ale baví mě to. Evčko, budu to dělat večeři, jo? Evča Plasty Queen tě zdraví. Jak bylo na dovolený? No, mám krásně. Je to naložený to maslo. A než to mám jak nebekládala já. Na dovolený bylo krásně. Už to bylo smutno bez tebe. To jsem ráda. Jaké bylo přivítání od Jaromíra? Pojďte ven. Ostrý, protože vlastně ještě furt tady nemám kompletní nádobí, takže to vlastně nosím furt zevnitř ven, ale to nevadí, baví mě to. Přivítání hezky. Máš krásný tričko, odkud? Ježiš, já myslím, že tohle tričko je s jaká spolupráce. Je mi stalo? Předpokládám. Budete spolu bydlet? Je to s Pepou? Dlouho, takhle je. Takže dám sem takhle trošku olivového oleje. A uvidíte, jaká je to rychlost. Jo, a dám tam to kuřecí maso. Jedno je naložený nějaký takový med, sojovka, červená paprika, druhý je hořtice. A půjdi, co tam Jaromír dal. Ale je to hrozně dobrý. No a dětem pak ještě takhle rozpeču jednu bagetu a dám jim to dovnitř. Chodíš si sama nakupovat? No. Je to strašně ráda. Bych tady měla služebnictvo, ale bohužel i když Pepino taky často nakupuje. Budeš vyprávět o panu Jaromírově? A co byste chtěli vědět o panu Jaromírově? Já myslím, že ne. Že asi třeba někdy uděláme v létě živák společný, ale myslím si, že my už ani nic vyprávět nemusíme. Že už o nás bylo napsané i spousta věcí, co já nevím. Třeba dneska jsem byla osočená z toho, že jsem si vzala tílko Kiss, skupiny Kiss. Takže už Jaromír mě transformuje do toho, abych poslouchala jeho kapely. Tak jsem jenom všem chtěla říct, že tohle bodíčko, já mám asi od svých 17 let a myslím si, že tomu řekla. Čím si děláš ty vlasy? Trojkulmou, to mi dělal Pepino, protože jsme jako pro nás točili nějaký tady spolupráce, abych měla v létě volno, tak jsme tady dneska něco pro vás točili a hlavně, aby jsme to poslali klientům na schválení, takže trojkulmou. Kde byla Bonny? Bonny hlídal můj bratr, Vincent. Co používáš na opalování? Sluníčko? Ne, na opalování já nepoužívám, což je opět další věc, která není jako dobrá. Já nepoužívám skoro žádný faktor. Takže to je další věc, kterou po mně nedělejte. Je pravda, že je Marbella chladnější místo ve Španělsku? Ne, Marbella je strašný jadro. Jediný co, že to moře není úplně jako vařící, ale jinak je tam fakt vedro. Jestli ještě kouříš? Kouřel. Je to tak, a já nechápu, jak to, že nejste u vody všichni. Myslím, že sledujete živák nebo sledujete od vody, jak to, že nejste všichni ve varech. Tam je to vždy super. Ta kuchyně na terase je topka. Sluší je to, ti to. Ale všechny prostě jako obracečky vedle. To zblázním. No. Jste teď asi nejznámější pár v ČR, není vám to nepříjemný? Tak já doufám hlavně, že jsme nejhezčí. Určitě nejmladší. Určitě nejtipnější.
To zase bude článku. Budete ve Varech spolu na festivalu? Nebudeme. Myslím, že by tam spousta lidí nepřežilo. Moc jí to sluší, jsi vtipná. Dá ti Jaromír nějaký pořad na Barrandovu? No, to jsou tak debilní dotazy. To je jeho televize. A si točí sám, já nechci pracovat. Já chci si točit storička takhle s váma. Kdyby vám bylo smutno. A já tady žeru tu omáčku z toho syrovýho kuřete. Jestli jsou děti doma? To jo, mi ukážu. Tady je Mia, která odpočívá, kouká se na pohádku. Mia, pozdrav, holky. No a Krišpín, jelikož letí na balet, za chvilku to bude mít absťák po počítači. Takže Krišpínek si hraje nahoře na počítači. Všaký pohoreček viděli? Já myslím, že Bulvár toho ví až moc a píší i to, co není pravda. Já jsem se dočetla vlastně z dvou fotek takových článků, že už jim to přijde opravdu jako na hraně. A nevím, co ještě vymyslej, možná, že jsem tímhle nožem zapíchla Jarmína, já nevím. Je to vtipný, no. Jestli bude někdy živák i zdovolený, třeba na pláži. Vítr, takže to nešlo. A tamhle Krišpínek nám letí do bazénu. Hurá, živák. A co říkáš na ty vtipy o vás? Hele, mě ty koláže, jako mě to neuráží. Vlastně to přijde docela vtipný. Takže já jsem si úplně v pohodě. A žádná nebyla teda, že mě opravdu pobavila. Ten bych já uměla koláže. Taky by myslím teda mnohem víc. Takže go ahead, mě vaše koláže baví. Pardon, jsem trošku nastydla v tom letadle. Máš to doma moc hezký. Tak máš tady spoustu krásných zpráv, že ti to přejí a že máš být šťastná. Já jsem. A myslím, že vy mě znáte, teda tady ty moje holky. A vidíte, že já když jsem šťastná, tak si to jen tak nenechám ničím ani nikým zkazit. Takže já šťastná jsem. A to je pro mě to nejhlavnější. Ne? Bude vaření s Jaromírem? Kdyby ty čteš ty dotazy? No jasně, že bude. Co máš v plánu v létě? Pardon. Tak já teďka odezdávám Miu, Krišku pozejtří a budu 14 dní bez dětí. Takže překvapivě asi pojedu někam, že jsem klukem. A budou přes léto vařící živáky z hosty? Budou. Pokusím se to nějak všechno zvládnout. Jak přežil bazén, když jste byla na dovolené? Staral jsem je o něj Pepino, takže koukněte bazén, nestává to hlavný. Krišpo, je bazén čistý? Co? Je čistý bazén? Podlouhý, dobře. Takže přežil. Dneska je vysílám plnou pusou. Dělejte si, co chcete. Tak to vidíte, že já dělám. Už leta. Cítila jste už při natáčení toho pořadu s Jaromírem, že se vám líbil? Já jsem říkala, že jsem se rozhodla na začátku toho pořadu, že ho zbalím. Takže asi jo. Jestli znáš nějakýho Lubora Nováka? Ne. Když jsi tvrdil, že jsem s ním chodila, kecá. Budeš živák s babičkou? Babička je na prázdniny rozhozená po máminých sourozencích a já ji přes prázdniny skoro vlastně vůbec neuvidím, takže se mnou a s babičkou asi nebude. Jinak je to strašně dobrý, jsem vám chtěla říct. Jestli máš novou kuchyň? Ano, kuchyň je for you, tady na zahradě, moje letní kuchyň, jinak vevnitř mám furt tu samou kuchyň.
Ale takhle přes léto mi přijde úplně geniální. Krišpínku bude papání. A půjdeme zítra na ryby? Na ryby zítra nepůjdem. Musím do práce. Já vysílám živě, jo? Já vím. Jo. Když se někdo zítra zkrišpuje na ryby, tak může. Jo! Tak, tady ti chválí, že ti to zase sluší teď. A... Já nevím, vy říkáte, že mi sluší rozchody. Tak já teďko nevím, jestli mi to teď sluší nebo nesluší. Juško, máš tady papání. Nějaká rada, jak být splachovací, já si vše hrozně beru a nad vším přemýšlím. Hele, to nedělejte, ten život je fakt krátkej a myslím, že by se mělo žít 100% naplno. A jako trápit se, co vás řekne sousedka. Buďte rádi, že vás mluví sousedky, o mě mluví tady celý bulvár a taky si to nějak to neřeším. Ale je pravda, že já jsem jako v tomhle vyrostla, takže mě to tak nějak jako nerozhazuje. Ale asi ty slabější povahy by to rozhazovat mohlo. Nevím, proč se to na tom vás připaluje, ale OK. Jestli budeš ukládat stream. Jasně. Sluší ti to zkrátka po každý. Ale holky. Mám tam holky, nebo tam máme nějaký kluky? Jsou tady nějací i kluci. Ano. Mio, tak budeš tenkat rovnou? Tak chceš jenom masíčko? Chceš jenom masíčko? To je masíčko, na tom je bageta a marouka. Jak umýváš ten grill? Těžce. A to musím ještě nějak vychytat, jestli si to nedá mít nějak jinak. Protože je to takový zlouhavý. Ale normálně jako tou škrabkou. Děláš to dobře. Moc ti to přeji. Přeji a bude ti přáno. Unavený s tím horkem, co? Já jsem taky teda, vám musím říct, že jsem dneska chtěla dělat spoustu věcí a vlastně jsem nezvládla vůbec nic, protože jak je to vedro, tak vůbec nefunguje hlava. Na, Miušáku. Krišpínku, jídlo! Krémě, krásné vlasy. Že ti slušely víc krátky vlasy. No, to je takový téma moje, středeční, že já jdu ve středu na vlasy. Já nevím, jestli si nemám nechat obarvit na blond, odstříhat nebo prodloužit. Ale to já vám dám určitě ještě hlasovat. Hezký pozdrav z Itálie, přeji hezký večer. Děkuju. S Ornelou jste několikrát zmínila, že starší muži smrdí a že nikdy. Překvapila jste nyní sama sebe? To byla asi hloupost, co jsem říkala. Myslím si, že může smrdit i 15-letý kluk, i... Jsem 10-letý, ale já jsem nikdy nechodila se starším mužem a on vlastně je to chyba. Já jsem s nima chodit dřívku, protože je to s nima jako lepší než s těma mladýma. Ak už s tebou vždycky začnu fungovat v pozitivnějším módu, děkuju moc. To jsem ráda. Jsem ráda, že vás proto nabíjím svojí pozitivitou, kterou teda občas musím taky já sama hledat bohý den, ale snažím se. Prodloužit a nechat hnědý, hlavně si nemáš dávat blond už. Dobře. Jasně, že je to. No já vám ukážu, jak se to dne, jo, teda. Blbě. Pak jako debilně. Myslíte si tady tohle. A prostě... Jako se škrabat. No, hlavně to máš nechat vystydnout, ale. Myslíš? Proč myslíš? No, protože to neseškrábneš. Ale dobře. Nevím. No, čištění tohle není bůh ví jaký. To vám řeknu jako rovnou. No. Dobře, nechám to vystydnout. Nechat hnědý a delší. Eva de Castello tě miluje, ti píše. Evo de Castello, já tě taky miluji, jsi statečná. A já jsem na tohle pyšná a mám tě ráda. Mám, že Evo, že nejdeš do baru. Nebo jo? Že jsme spolu? No.
Co tam chceš mít? Když potom máš masičko. Chtěla bych se zeptat, zde vás rodiče vedli ke sportu, protože jste moc šikovná. Ten můj chlapeček je hrozně drzej. Ke sportu mě rodiče vedli, já jsem hrála, závodně házenou. A jinak jako žádným takovým těm sportům, co dělám teď, to mě nevedli. Ale tak nějak mi to začalo jít, no. A vlastně ke snowboardu, jo. Takže ano, vysoká zmatená dneska vedli. Tak. Co tam nechceš mít na tom mase? Tak máte takový komplikovaný děti. Nevím, jaký mám bokraj, protože tady, která tam není. Jak jste vycházeli všichni společně v Marbele? Skvěle. Miluji vaše živáky, vždycky se na ně hrozně těším. Jak já jí to mám ukrájet, tý holčičce? Blázen úplnej. Já si příště uvařím na vodě, no já nevím. Mio, to není žádná kůže, to je jenom jak je to ugrilovaný, víš? Slyšíš? Prostě nebudem zase tím dětem úplně složit, ne? Tak. No. Máš si nechat stejný vlasy, jo, nebudem prosím tě. Nebudem sloužit, jsem řekla potom, co jsem to donesla svojí rozvalené dceři na gauč, kde se kouká na iPad. Prostě, co říká Krišpín na bulvár, jestli to nějak vnímá? Krišpín absolutně bulvár nevnímá, Krišpín na internet se kouká maximálně na, už ani ne na TikTok, se kouká na YouTube, na nějaký fotbalisty, co hrajou FIFU a tím to tak hasne a... Krišpín to absolutně neřeší a řeší to, že já jsem šťastná, takže to je asi ten nejposlednější, co on řeší. Sleduju Agátu a můj syn chodí s Krišpou do třídy, tak ho pozdravuje teď. Děkuju. Myslím, že ani u Krišpína ve třídě si neřeší, s kým chodím. Myslím, že Kasper by zaber bazén nějaký čistý. Nebo možná Krišpín ti něco řekne? Zdraví ti nějaký spolužák ze třídy. Jaký? Co nevím, Krišpí, protože tady píše jeho maminka. Pozdrav, Milova. Luka. Nevím, Krišpí, už to mám pryč. Čištění grilu. Mám počkat, až to vystydne, že jo? Asi jo. Toho grilu. A tady tohle? Ne? Ještě ne, jak tam je okulka. Nějak vydrž, tady mi to skočilo teď. Kuchyně teda je kuchyně for you, kdyby vás to zajímalo. Tohle moje letní vevnitř, nevím odkud mám kuchyni. A vařící živáky budou, další živák nevím, kde bude, protože jak vidíte, jsem fakt jako nachcípaná, takže normálně mám spoustu pozitivní energie a dneska mi to úplně nejde, ale snažím se. Co to máš na sobě za make-up? Asi od make-u. Ten tady používám celý život. Že na to existují různý přípravky, prej. No, já bych radši nějakýho tady sluhu, co mi to pokaždý vyčistí. Pepi? Rotip. To mi já vyčistím sama. Ne, tohle musí jako na to něco fungovat, no, protože tohle je tak jako boje. Jestli vybíráš dětem pecky z melounu? Ne. Ani z třešní. Někdo tě zdraví z Dublinu. Máš moc krásnou záhradní kuchyň. A mám taky moc krásný tady tyhle dvě děti. Tři jo. Jenom jedno, ale nevadí. Máte pohodičku? Co Krišpa a vysvědčení? Ne, mami, nebudeš to říkat. Nebudu to říkat. Takže sami, v podstatě. Pepa Šilha. Je čo, Pepino. Ježiš, to je maminka, který dlužíme 250 korun za dárek pro paní učitelku. A taky dlužím ve školní dolně za obědy. Že jsi dneska nějaká nabroušená, prej? Já nejsem nabroušená, ne, jenom jsem taková jako, že na mě něco leze, no. Já si sám dám cigou, uklidním se, ne? Můžu kouřit u své kuchyni, jako venku. Poletíš zase někdy do Izraele? No, tam se jako úplně nechystám, úplně upřímně. Ono tam, no, v létě je hrozný vedro.
Dnes bylo prostře nový IP a byla jste tam. Fakt jo. Tak kde to opakovali? S kým jsem tam byla? To mě zajímalo. Agi, po 14 letech jsem opustila přítele. Máš recept na nález normálního chlapa? Asi nechodím na Tinder. Proč na Tinderu ho nenajdete? Já jsem to zkoušela. Ví se to o mě dlouho. A Tinder není dobrá volba, takže bych se tak porozdíla po okolí. Přimlouvám se za další stream s Ornelou. Pěkně jste spolku chtěli. Pokusíme se ještě udělat, než Ornela odejde na prázdniny a já. Já jenom doufám, že nebudu nemocná, že se to nějak jako zlomí. Jaký koření používáš nejčastěji na grilování? Červenou papriku, sůl, pepř. Já moc nekořením. A tohle je naložení takový sorce, je to moc dobrý. Hej, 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 vy dva. Posílám pozdrav z Marbely. Ornela tady se kouká, a zdraví tě. Čau Orny, musím tě zavolat, aby jsme se domluvili. Dáme si cigo s tebou. Tak mám si to vzít na chvilku, sama? Po. že ta hudba je jak na pohřbu. To je nějaká, tak jdeme dál. Já mám bílý ponožky, prosím. Já si jenom vezmu pantofle, jo. Dobrý. Je Pepino, má bílý ponožky, no tak, zase tady. No tak. Tady je čistá tráva, tu jsem jí sekala. Prostředno bylo na Prima Star. Kolik tam je lidí? 2400. Ježišmarja, vy jste blázni. Co kouříš za cigarety? Davidovky, šejte. Jsi krásná a výjimečná, přijď ti, aby ti vše konečně vyšlo. Děkuji. Krásná zahrada. No pojďte se podívat tady na tu lavanduli, to mám fakt nádhernou. Je jak si udržet postavu, prosím tě. No snažit se co nejméně jíst. Koukejte. Hej, Krišpo! Když se tam perou děti, znáte to matky. Tady mám úplně čistý bazén. Ale mám rajčata, už mám i maliny dokonce. No a nevím, co bych taky si řekla, když vás je tam tolik. Hej, já vás vidím. Kolikrát týdně cvičíš? Máš krásnou postavu. No teď právě, že moc necvičím. Teď jsem to nějak plákala, ale zítra bych chtěla jít. Krišpíne! Mio! Když si mám peru děti, jako chtěla jsem vám říct, že tam je rozdíl. 6 let mezi dětmi, ale příšerný. Jestli řešíte známky ve škole? Řešíme, ale Krišpíne ve čtvrtý třídě, bo nechci říct, jakou měl známku. Nebo jak měl známky, mě to přijde, že měl naprosto v pohodě, ale on je takový hrozně cílevědomý a prostě i když má dvojku, tak se z toho hroutí, což já asi to tak nemyslím, ale neučím se s ním, my jsme se vždycky učili sami, takže i moje děti se učí sami a zvládá to skvěle, protože je to kluk. Jaký byl let? Dobrý. Levandule je boží, máme tě rádi, zdravíme z Kypru. Takže vždycky zvedne obočí, holky, to musím říct. Hele, protože to opakuje hodně už, jo. Zvedne obočí a já vždycky nevím, co si mám o tom myslet. Nic vůbec. Jsem taková nervózní, že máš ty dotazy, ale já to vždycky dělám jako proto, abych zrychlila ten živák, že toho uvařím nebo uklidím. Ale občas jsem taková rozhozená, to byste viděli. No. Proč kouříš? Nevím, protože je to blbost, no. Buď spontánní jako vždy a v klidu, tak jak to k tobě patří. Co budeš dělat s tou levandulí? Každý rok řeším. Zkoušela jsem levandulovej sirup. No. Půjdeš. Vydrž. Holky, tak já musím jít dát Miu na houpačku, protože tam je zítra odjíždí a slibuju, že živák bude možná ve středu spocení. Co pojďme? Pojďme z Jaromíra nějaký fotky, tak možná na chvilku vám to zapneme. Kdo ví?